Zdravím, dneska bude opět video na přání a chci vám ukázat, jak dělám rybí polívku. Blíží se Vánoce, takže každému se to určitě hodí. Než se pustím do samotného vaření, tak bych vám k té polívce něco rád řekl. Takhle, jak ji uvidíte, jak to dělám já, tak to opravdu dělám jenom já. Jo. Je 100 receptů, jo. Kdo prostě polívku dělá každý Vánoce nebo i v létě, třeba když někdo chytne kapra, tak určitě má svůj nějaký postup. Já to budu ukazovat pro ty lidi, kteří polívku nikdy nedělali, kteří se jí bojí, jo, že by to třeba nezvládli. Takže tak vám to chci ukázat, jak to dělám já, prostě jenom taková jednoduchá vánoční polívka. Na rozdíl od polívky, kterou jsem vám ukazoval před časem, ta drůbeží, tak tohle to bude prostě takový vývar z hlavy rybí a z vnitřnost má trošku zeleninky a opravdu jenom taková lehká polívka, protože po polívce samozřejmě následuje bramborový salát, teda většinou, že jo, bramborový salát s kapřím řízkem nebo třeba s vepřovým, to je jedno, a salát o sobě je hodně těžký. Takže tady ta polívka je vyloženě braná jako předkrm, jo, budu taky dělat jenom trošičku, prostě jenom abyste viděli. Takže asi tak, spousta lidí, když si jde koupit kapra na Vánoce ke kádi, tak si ho tam nechává rovnou opracovat, že jo, oškrabou nebo stáhnou, to je na vašem přání, a spousta lidí tam ty vnitřnosti, tu hlavu nechává. Vím, že se o to lidi hrozně moc perou, naopak zase někdo, když to jde koupit, tak za to utratí velký peníze, jako třeba v těch větších městech, tam prostě to jde do astronomických částek, jo, ty vnitřnosti rybí, mám s tím zkušenosti, nevím, o čem mluvím. Takže doporučuju, pokud se toho bojíte, koukněte na video, uvidíte, že prostě není fakt se čeho bát, je to hrozně obyčejný primitivní recept, jo, který zvládne úplně každý. Nemusíte toho dělat fakt kýbl, stačí jenom trošičku před tím hlavním chodem. Takže když budete si nechávat oškrábat kapříka, určitě si hlavičku vemte nebo vnitřnosti. Pokud byste polívku nedělali, dejte to kamarádovi nebo kamarádce, určitě vám za to poděkuje, bude z toho šťastný ten člověk. Jo, nenechávejte to tam, protože ty, kteří to tam zpracovávají, od vás to dostanou zadarmo, vy jste si to zaplatili, ale oni naopak to potom ještě prodají dál s, já nevím, s 300-400% rabatem. Jo. Jak říkám, vím, o čem mluvím. Mám s tím prostě zkušenosti, víc se k tomu nebudu vracet. Takže základem bude rybí hlava. Já když jsem vám ukazoval jak se ryba filetuje, stahuje, kuchá, tak tu hlavičku jsem si schoval jsem si i vnitřnosti, takže teď vám ukážu, co s tím. Takže hlavičku, jasný, že jo, je vomitá, je z mrzáku, ale prostě pořád se tam nějaká krev objeví, a hlavně z těch žeber. A ty žábra je potřeba odstranit. Nebo potřeba. Jsou lidi, kteří to ani nedělají, ale je to lepší. A ideálním k tomu jsou prostě zahradnické nůžky, jo. Takže já to budu dělat tady na talíři z toho důvodu, že opravdu to pouští krev. A jenom se to prostě jednouše takhle odstřihá. Jo, ty žábra se z toho takhle vyndají. Jo, odstříhám jednu stranu. Jo, zase z druhé strany. Jo, tak to můžu krásně vyndat. Odstřihnu, zahodím. Jo. Tohle to všechno už potom do té polívky může jít. Jo, ještě tady máme jeden žaberní oblouk. Jo, nebo dva. Takže se takhle odtaď vytrhá, vstříhne nůžkama. Samozřejmě to teď musím omejt, jasná věc. Takže v studené vodě to opláchnu. Tak, hlavička a jde souty. Do krku. Žábra potom se hodí na důl slepicí. Tohle to hodím vařit do polívky. Takže voda mi vře. Dám to do toho vařit. Zasolím. Přidám k tomu cibulku celou.
přidám tomu petrželku, mrkvičku, dám ji tam takhle celou. A tohle to prostě bude základ té polívky. Jo? Ryba má měkký maso, bude se vařit chviličku. Takže přivedeme k varu a necháme to zhruba tak, já nevím, půl hodiny, 40 minut, možná ta půl hodinka bude stačit vařit. Takže za tu chviličku se ozvu, až to bude měkký, a budeme si povídat dál. Takže uběhlo půl hodiny, hlavička je vařená, takže teď je potřeba tu hlavičku vyndat. Takže já si také hodím na talíř. Máme tady mrkvičku, cibulku a petržel. Jinak, když jsem vám ukazoval, jak se ten kapr filetuje, tak jsem tam říkal, že tu páteř, jo, ta se taky nechá použít do polívky. Jo. Já bohužel jsem ji tenkrát hodil slepicím, takže už ji nemám. Ale pokud si to budete dělat takhle, tak samozřejmě použít. Jo. Tak. Rybí vývar určitě nebude úplně čirej. Jo, je to prostě ryba. A pro jistotu ten vývar ještě přeleju a předsedím ho. No, kdyby tam něco zůstalo prostě. Tak, já to mám celku čistý. To se až divím. Tak. Je ho tam možná až moc. Nevadí. Tak. Teď tady máme rybí vývar. A toho rybího vývaru dám vnitřnosti. Mám tady kousíček iker. Jo. Tady ještě kousek iker. Mlíčí. Jenom jsem to natrhal ručně, ani jsem to nekrájel. Takže to také do toho horkého vývaru dáme. To se bude vařit jenom chviličku, jo, to vyjde tak na, nevím, 4 hodinky. No, prostě ty vnitřnosti, které jsem vám ukazoval, když jsem toho kapříka kuchal. Tak, zase necháme to vařit. A to, co jsme vyndali z toho vývaru, tak, cibule se vyhodí. A mrkvičku z petrželí buď vyhodíte, nebo si jako já nakrájíte na kousíčky a vrátíte zpátky do polívky. A ještě vám chci ukázat, jak rozebírat hlavu, jak ji obrat, ale teď je to hrozně vařicí, takže já si tohle nakrájím, tu zeleninu, vrátím ji tam zpátky a hlavičku nechám venku vychladnout a až mi schladne, tak vám ukážu, jak tu hlavu obrat a to masíčko, který na té hlavě je, zase vrátíme zpátky do polívky. Takže pro tuto chvilinku je to všechno a až mi hlava vychladne, jak tady kapří, tak ta moje, tak vám ukážu, jak prostě z toho dostat nějaký to masíčko. Tak hlavičku mám za oknem, která se mi chladí. Mezi tím jsem si nakrájel zeleninku, tu tam dám až úplně na konec. Vnitřnosti jste viděli, jak jsem tam dával, a já ještě vlastně použiju i tu nať z té mrkve. Tu nadrobno nakrájím. Škoda prostě vyhodit v zimním období trošku zeleného. Ta mrkvička, nebo ta nať z té mrkve, je potřeba, aby to trošičku se provařila, aby nebyla tvrdá. Takže ji tam ještě přidám. Jo, mě to tady probublává. Tak a necháme to malinko provařit. Za chvilku budu mít studenou tu hlavu,
tak začneme obírat. Tak, polívčička nám krásně probublává, vnitřnosti se vaří, je to opravdu otázka asi pár minutek. Hlavu mám vystydlou, takže teď ji rozeberu. Odkud začnete, je to úplně jedno, ono tam toho masa zase není tolik, jo, ale nějaký tam přece jenom najde. Jo. Takže, vidíte kost, pod ní tady masíčko, natrhám, v oko. Jsou lidi, kteří to oko mají rádi. Zdravím Janu, to je žena mýho táty. Ta oko úplně miluje, tady skvěle to strčí do pusy a jenom z toho vyplivne tu panenku, která je tvrdá. Jo, já to tam dávat nebudu, ale nic na tom není špatného, jo, takže tak. Jo, tady je kousíček od toho krku. Samozřejmě dává pozor od toho krku na to, aby tam nebyly kosti. Tady jde to patro, to se tam může dát taky celý. Jo, tak se jenom takhle zlehka natrhám. Jo, zase z druhé strany. Stáhnu ty kosti. Vezmu masíčko. Můj děda hrozně miloval kapří hlavy. Byl to vášnivý rybář. A kdykoliv přines prostě kapra i v létě, tak hlavu si vždycky dal vařit, prostě miloval to. A vůbec se mu nedivím, já když to jím, tak to mám taky hrozně rád, jo. No, dává pozor na ty kostičky. Až tak moc masa tam není, ale prostě něco se tam vždycky najde. Jo. Prostě všechno to měkký, co cítíte, tak se nechá do té polívky dát. No, všechno měkký. Jo, promluv mezi prstama, by tam byla nějaká kostička, vyhodit, šupinka, taky tam být může, jo, všechno pryč. Jo, nechá se i ten pysk rozebrat, jo. Spodní čelist, horní čelist, prostě všechno měkký, může jít do polívky. Vím, že třeba někdo k tomu bude mít nějaký takový, jak se říká, ty předsudky nebo to, ale to už je fakt na každém. Tady jde od ploutve, rozebereme masíčko. Jo, tam je krásný sval, protože ta ryba samozřejmě potřebuje máchat ploutvema, takže tam ten sval je. Druhá ploutvička. Jo. Zase krásný masíčko tmavý. Jo. Kůžička. Jo. Všechno to měkký, to tam prostě jít může. Tak. Teď vám chci ještě něco ukázat. Tohleto, co tady teď držím v ruce, je to ještě obalený masem. To jsou takzvaný požirákový zuby. I kapr má zuby. Nemá je teda v tlamičce přímo, jakoby, jako štika zubatá, ale má je vzadu a těma drtí potravu, kterou si nazbírá na dně. Takže tyhle ty požirákový zuby se dají krásně vyčistit. Tady je mám. Podívejte. Jo, takže i kapr má zuby. Možná to málo kdo ví. Samozřejmě rybáři to znají. Jo. I druhá strana. Tak. A takhle to v tom, nevím jestli v krku, nebo prostě v zadní části té tlamy, nevím, jak bych to nazval, nejsem nějaký ten, jak se jim říká, ty, co se zabývají, biolog nebo takhle. Ichtyolog. Ichtyolog přímo, jo. Takže tyhle ty prostě požirákový zuby, každý kapřík má. Čím větší ryba,
tím požrákový zub je samozřejmě větší. U velkých kaprů si i rybáři některý tohleto nechávají jako trofej. Jo? Nechá se to krásně vyčistit, vybrat masíčko okolo těch zubů, jo? Kartáčkem vydrhnout, nechat usušit, ono krásně ta kostička zbělá, i ty zoubky, jo? A nechá se to třeba i přišít na klobouk, jo? Když opravdu je to nějaká trofejní ryba. Jo? Tak to jenom, abyste věděli, že i kapr prostě má zuby, které ale samozřejmě nejsou vidět. Tak, opláchnu si ruce. Takže maso máme obraný, zeleninka vařená, to do toho bude vařený taky, takže to do toho všechno nasypu. Tak, jenom to nechám projít varem. Tak, a vlastně dietní polívka je hotová. Jak už jsem říkal jednou, není to prostě k nějakému nasycení, ale prostě spíš taková jenom formalitka před samotným hlavním chodem. Já osobně tu polívku mám hrozně rád, ale doma mi ji moc nejedí, takže ani nevím, jestli budu dělat zkoušku nebo průbu, prostě ochutnávku. Tady s Eliškou, nevím, co by mi na to řekla. Možná to zkusíme, uvidíme. No. Jinak ještě se do toho nechá zamíchat trošičku pepře. Jo, ale opravdu jenom malinko. Jo, žádná divočina. Jo, a polívka je prostě hotová. Jo. Jo, opravdu dietní, to se budeme nalhávat. Každý ví, že ryba je prostě zdravá. Jo. Jo, takže prostě před samotným hlavním chodem trošičku polívky. Určitě to nikomu neuškodí, naopak prospěje. Takže hotovo, no. Já zkusím nandat na talíř. Eliška ochutná, ale obávám se, že jako dítě, nevím. Myslím si, že Eliška, když jsme měli Vánoce a dělal jsem rybí polívku, tak moc se na to netvářila. Prostě je to holt dítě, no, tak uvidíme. Tak, jdeme na ochutnávku. Jak jsem říkal, bude to dělat Eliška. Uvidíme, jak se na to bude tvářit. Je to prostě rybí polívka. Jdeme na to. Takže naberu jenom trošičku, je to ještě hrozně horký. Jo, Eli. Takže jenom takhle celé. Já to proberu, aby se měla od každého kousek. Tak. Tak je tam rozleju. Jak jsem říkal, je to prostě jenom takový předkrm před hlavním chodem, takže žádná hutná polívka, ale prostě jenom prostě vývar z kapříka, s vnitřnostma. Tak, Eliško, nespal se, opatrně na to. Není pod takhle, tak tam je vidět na Elišku. A zapni si světlo teda, nevím, čeho máš zapnutý. Nespal se. Výborný. Chutná ti to? Jo? Tak a zkusaj ten mlíčí ochutnat. To se až sám divím. Opravdu se nespal se, opatrně, jo? I mlíčí ti chutná? Jo? No to teda se úplně zíráme, Liško. No tak se do toho pust, no. Já zkusím najít, jestli bych tam našel kousek jiker, jo? Tej polívce. No, je tam těch jiker... Aha, tady, tak už je vidím, hele. Můžeš je rovnou ochutnat. Když už si dala mlíčí, tak by se možná mohla i ty jikry. Ale takhle to, tak na to. Aby ti to rychlejš vychladlo. Je takhle malinka tej kousek, jenom na tu ochutnávku. Vyfoukat. Takový kuličky jsou to, viď? Co?
No dobrý. Fakt? No. No fakt, no. No tak bezvá. To jsem teda nečekal. Já myslel, že řekneš, že to se nedá jíst. To mám velkou radost teda. Opravdu. Tak, až budeme tu polívčičku jíst za 3 týdny, tak potom si k tomu dáme bramborový salát, řízek z kapříčka a až to zbaštíme, tak se budeme podívat pod stromeček, co nám tam Ježíšek nadělil. Jo? Super. Tak jo, takže já se s váma loučím. Doufám, že video bude užitečné. Pokud ano, tak samozřejmě budu rád za odběr, protože budou následovat další videa. A přeju vám hezký Vánoce.